Hezký den na další prohlídce. Dnes tu mám zajímavou investiční příležitost. Zavítali jsme do ulice Rostislavova na Praze 4 v Nuslích. V Proluce, kterou vidíte vedle mne, máte možnost postavit nový bytový dům se 7 garážovými stáními a 15 bytovými jednotkami. 6-podlažní dům s podlahovou plochou 622 metrů čtverečných bude postaven na pozemku 148 metrů čtverečných. Na vyžádání vám zašlu kompletní projektovou dokumentaci, stavební povolení s nabytím právní moci a územní rozhodnutí. Využijte šanci na výstavbu bytového domu blízko náměstí Bratří Synků, což je jednak lokalita v širším centru metropole, jednak tu v blízké budoucnosti bude stanice nové trasy metra D. Mé kontakty máte pod videem. Zavolejte nebo napište a získejte další podrobnosti. Zdraví vás, pan makléř.